Ahoj, vítejte u dalšího dílu seriálu Věda na doma. Dnes to bude opět jako posledně o napětí. Ale zatímco minule jsme si povídali o napětí elektrickém, dnes si budeme vykládat o napětí mechanickém. Jsem Jan Klusák, jsem výzkumníkem na Ústavu fyziky materiálu Akademie věd České republiky a u nás na ústavu, jak už název napovídá Ústav fyziky materiálu, se zabýváme fyzikálními vlastnostmi materiálu. Dnes bude řeč o mechanickém napětí a to mechanické napětí hraje podstatnou a důležitou roli ve výzkumu mechanických vlastností materiálu. Pojďme se tedy na to podívat. Chtěl bych vám dnes mechanické napětí materiálu ukázat. Dobrá zpráva pro vás je ta, že tento experiment a řadu těchto experimentů budete moct dělat i doma. Takže dávejte dobrý pozor, ať víte potom, jak na to. Nejprve ale si řekneme, jak si to mechanické napětí ukázat. Jak si je představit. Tak mechanickému napětí dochází třeba v nějakém drátu, který budu natahovat, napínat ho a tím pádem tam uvnitř vznikne mechanické napětí. Já když budu na ten drát působit nějakou velkou silou, tak dokonce budu moct udělat tak velkou sílu, že ten drát i přetrhnu. Poprosím kameramana o asistenci. Tak, pojďme ho přetrhnout. Tak, op. Ještě kousek. Výborně. Tak, drát jsme přetrhli, protože jsme vyvolali nějakou docela velkou sílu. Jenomže, když by ten drát byl tlustší, měl větší průřez, větší plochu průřezu, tak bychom museli vynaložit adekvátně větší sílu. No a abychom nemuseli to neustále přepočítávat, abychom nemuseli říkat, že pro tenký drát potřebujeme takovou sílu, pro tlustý drát takovou sílu a vlastně pro každý průměr drátu nebo lana potřebujeme jinou sílu, tak proto stanovíme napětí, což je síla lomeno plocha. Tedy napětí rovná se F lomeno S. Pokud sílu podělíme plochou, tak dostaneme právě to mechanické napětí a to bude pro ten ocelový drát platit třeba jako pevnost materiálu, ať už je ten drát milimetr tlustý nebo centimetr. No, jenomže takové napětí v ocelovém drátu se i tak špatně představuje. Kdyby ten drát nebo to, co natahují, bylo průhledné, tak potom bych to napětí mohl lépe vidět. Takže když si vezmu třeba tuhle průhlednou folii a začnu ji natahovat, pak bych to napětí mohl vidět, ale stejně nevidím. Potřeboval bych k tomu polarizované světlo. Totiž skotský fyzik David Brewster objevil, že pokud průhledné předměty pozorujeme v polarizovaném světle a budeme je zatěžovat, takže mění svoji barvu. Potřebujeme mít zdroj polarizovaného světla, který teďka zapnu. A potom také potřebujeme mít druhý polarizační filtr, přes který budeme pozorovat ty průhledné předměty. Tak filtr nasadíme na kameru. A já, abych to viděl, tak si nasadím na oči polarizační brýle z 3D kina. No a pojďme se podívat tedy, jak se nám ta průhledná folie bude jevit v polarizovaném světle. Dejme průhlednou pásku před polarizované světlo a pozorujme, co se bude dít. Má nějakou barvu a když začnu pásku natahovat, tak svoji barvu mění. To je důkazem toho, že tam nějaká napětí skutečně vznikají. Tak, abych to lépe viděl, anebo abych viděl, co se ještě děje v materiálu, pojďme tu pásku trošku nastřihnout. Tak, máme pásku a pořídíme v ní trošku trhlinu. Nastřihneme ji. Vám je jasné, že prostě to praskne tam, kde jsem to nastřihl. Ale teď uvidíte, proč to tam praskne.
když se podíváme na ten vrchol trhelný zblízka, tak tam vidíte, že ty barvy, celé spektrum barev, se tam mění několikrát za sebou, vytváří to jakési proužky. A je to podobně jako vrstevnice na mapách. Vrstevnice udávají výšku kopce na mapách. A tady, čím víc těch barevných proužků, tak tím je kopec napětí vyšší a čím jsou ty barevné proužky blíž u sebe, tím je kopec napětí strmější. Takže vidíte, že v tom vrcholu trhliny je ten kopec napětí velmi strmý a když začnu tahat ještě víc a víc, tak dojde k přetržení toho pásku, té folie. Vy vidíte, jak vysoké napětí tam je a že to vysoké napětí způsobilo přetržení té pásky. Takže pozor na vysoké napětí ve vašich materiálech. Toto je metoda fotoelastická, pomocí které jsme schopni vidět napětí v tělesech. K čemu se používá? Napětí tělese v tělesech potřebují znát konstruktéři, kteří konstruují například mosty tak, aby vydrželi, aby nespadly pod náma. Tady je model takového starověkého mostu a pojďme se podívat, co se stane, když ten most tady zhora zatížím. Pokud ho zatížím, tak vidíte, jaké napětí tam vzniká. Vidíte ty proužky, čím více ho zatížím, tím více těch proužků tam je. A ještě si všimněte, že to napětí je docela rovnoměrně rozloženo tady po tom průřezu celého mostu. Ten most dobře slouží a hodně vydrží. Musel bych vynaložit opravdu velikou sílu, abych ho takhle rozlomil. Jenomže takovýhle most je docela velký, těžký a drahý. Budeme trošku šetřit materiálem. Tak vezmeme si modernější konstrukci mostu. Takovouhle konstrukci, když zatížím, tak už vidíte poněkud divočejší tvary. On ten most má totiž také divočejší tvar a tím pádem i to rozložení napětí v tom mostu je docela složité. Vidíte ale, že každá část toho mostu se nějak probarvuje. To znamená, že každá část toho mostu přenáší to napětí a spolupracuje na tom, aby ten most vydržel. Pojďme šetřit materiál ještě více. Vezmeme si takovýto most. No a teď uvidíte dramatickou změnu. Když ten most totiž zatížím, tak najednou vidíte mnoho proužků v té horní příčce. To znamená, že ta horní příčka přenáší většinu toho zatížení a ty dvě spodní příčky pod ní se flákají, no nepřenáší skoro žádné napětí. To znamená, že brzy tady ta horní příčka praskne, potom praskne ta prostřední a potom praskne ta spodní. No tak po takovémhle mostě bych se docela bál chodit. Toto není úplně dobrý návrh mostu. Pokud vezmeme stejné množství materiálu, nebo možná ještě menší, ale chytřeji ten materiál uspořádáme, tak můžeme takovýto most zatížit. Už vidíte, že zde opět každá část toho mostu přenáší více či méně toho zatížení, ale každá spolupracuje na tom, aby přenesla to zatížení, to napětí v tom materiálu a takovýto most už vydrží mnohem, mnohem více. Takže tohle je mnohem chytřejší způsob rozložení materiálu a takovýto most také uvidíte, nebo uvidíte také střechy s touhle příhradou, takzvanou příhradovou konstrukcí a ty to skutečně hodně vydrží. Mám tady pro vás ještě jeden experiment, jednu ukázku toho, co se stane, když zatížíme takovouhle hranatou díru. Tak vy vidíte, že když ji zatížím, tak v rozích té díry je těch proužků více než na tom hladkém povrchu. To znamená, že v rozích toho okénka je napětí koncentrováno. Je tam namačkáno. No a proč vám to ukazuju?
Totiž v 50. letech 20. století vzlétlo první dopravní proudové letadlo The Havilland Comet a to mělo hranatá okénka. Bylo to proto, že dřívější letadla ještě hranatá okénka měla, ale tento proudový letoun musel lítat ve vyšších výškách a tím pádem tam bylo jiné zatížení a to zatížení od přetlaku té kabiny. Dřívější letouny lítali níže a tím pádem nepotřebovali přetlakovávat kabinu. Ale The Havilland Comet musel mít přetlakovanou kabinu a tyhle ty hranatý okýnka byly nakonec příčinou toho, že v rozích těch okýnek, protože tam byly ještě nýtované spoje v okolí těch rohů těch okýnek, tak v rozích těch okýnek vznikla trhlina. Ta trhlina vedla k roztržení trupu celého letadla a ta letadla spadla. Byly to letadla The Havilland Comet. Kdo chce, může vygooglovat a zjistit si více podrobností. No, na základě této havárie nebo této série havárií, protože těch letadel bylo několik, tak letadlo The Havilland Comet 2 už mělo kulatá okénka, nebo respektive mělo oválná okénka a taková okénka, jak vidíte, už jsou vůči tomu zatížení mnohem, mnohem více odolná. To zatížení se rozkládá v celém tom průřezu a nemá tam žádné takové veliké koncentrace. Takže od té doby každé dítě v mateřské školce už maluje letadla s kulatými okénky, protože je zkušeným konstruktérem. Viděli jste, že trhliny tam v té mojí původní folii jsou nebezpečným koncentrátorem napětí, protože jsem to nastřihl a potom to jasně prasklo právě v tom místě toho nastřižení. Viděli jste také, že letadla The Havilland Comet spadla právě z toho důvodu, že měla hranatý okýnka a z těch okýnek trhliny vznikaly. Trhliny jsou tím pádem velmi nebezpečné a my se jí musíme v konstrukcích vyhýbat nebo dělat všechno pro to, aby tam nebyly, tvořit konstrukce, aby hodně vydržely, a nebo když už tam trhliny jsou, tak musíme vědět, jak na to, aby to napětí vydržely. Tady máme folii, kterou když natahuju, tak zatím vidíte, že je bez trhliny. Všude se zatěžuje podobně. Já tam teďka v tomto experimentu vyrobím 4 stejné trhliny. Vždycky z povrchu, tady na tu čáru, kterou tam vidíte. Jedna trhlina, druhá trhlina, otočíme a naproti uděláme. Třetí trhlinu a čtvrtou trhlinu. Teď, když bych to zatížil, tak by záviselo jenom statisticky na tom, kde by to prasklo. Dejme tomu, že se nám zdá, že by to mohlo prasknout tady, protože možná tady ta trhlina je trošku větší než ty ostatní. Zkusme se tedy těch nebezpečnějších trhlin zbavit. Zbavíme se jich tak, že to přelepíme lepicí páskou, no tak to by taky šlo. A nebo se toho zbavíme, to je trhliny, nůžkami. Pojďme vystřihnout kulatý vroubek. Takže jednu trhlinu jsme vystřihli, té jsme se zbavili. Podobně se zbavíme i té trhliny naproti. Tady ju máme. A vidíte, že jsem šel docela s tím zbavováním se trhliny, že jsem šel i pod ty čáry, to znamená, že tady je menší průřez než mezi těmi trhlinami tady. Zkusím to tedy zatěžovat znovu. No a teď to bude teda opravdu napínavé, jak to dopadne. No, vida. Zatěžuju to silou F. Napětí je síla lomeno plocha. A proto vidíte, že v tom slabším průřezu to napětí je větší, než v tom průřezu mezi trhlinami. No tak to jsou zvědav opravdu, jak to dopadne. Zatěžuju větší a větší silou stále. No, páska se natahuje a natahuje. A já doufám, že to dopadne dobře, ale člověk nikdy neví. Tak,
Zatěžujeme a jak to asi dopadne? Pod trhlinami už se začíná také něco dít. Ačkoliv je v tom menším průřezu větší napětí, tak pod těma trhlinama je to napětí koncentrováno v těch vrcholech. A to bude právě ten důvod, proč ta koncentrace toho napětí povede, a teď už to víme, povede ke konečnému lomu právě tam, kde byly ty trhliny. Takže i když jsme ty trhliny tady měli, tak jsme tu součást dokázali zachránit tím, že jsme je otupili. Podobně to můžete zažívat doma. Když si vezmete ostrý nůž, tak maso přeříznete snadněji, než kdybyste si vzali tupý nůž. A podobně to třeba také dělali někdy konstruktéři anebo vaši tátové, dědové, když měli v nějakém plastu trhlinu, tak ve vrcholu té trhliny vyvrtali dírku, kulatou díru, tím otupili vrchol trhliny a ta součást jim potom déle vydržela. Tak tady jsme viděli vítězství rozumu nad trhlinami. Viděli jsme, jak se trhlin zbavit. Já jsem vám na začátku slíbil, že dnes uvidíte napětí, mechanické napětí. A také jsem slíbil, že si tyhle ty experimenty budete moci zkusit doma. Možná se vám zdá být ta aparatura složitá, ale není to tak těžké. Na to, abyste mohli vidět napětí a zkoušet toto všechno doma, potřebujete mít zdroj polarizovaného světla. Možná nemáte takový jako já, ale určitě doma máte třeba notebook, který na vás září polarizovaným světlem. Takže si nastavte třeba bílou stránku Wordu nebo nějakou bílou plochu a září na vás polarizované světlo. Potom potřebujete mít filtr, přes který budete pozorovat. Pokud to nemáte folii polarizační, což asi nemáte, možná máte sluneční brýle polarizační nebo fotografický polarizační filtr. A pokud nemáte ani to, tak nejlevnější variantou jsou brýle z 3D kina. Ty jsou také polarizační. Je tam sice trošku jiný typ polarizace, takže se na ně budete muset dívat tímto způsobem. A nebo si, tak jako já, ty folie v těch brýlích otočíte, vyměníte a potom můžete do polarizovaného světla, do vašeho domácího polariskopu vkládat průhledné předměty, například plastové vidličky, nože a lžičky a zjistíte, jak jsou krásné v polarizovaném světle. Také můžete doma samozřejmě natahovat různé folie, jako jsme to dělali před chvílí. A nebo se můžete podívat na takové obyčejné pravítko nebo trojúhelník a zjistíte, proč vám asi tak praská. Aniž bych se ho dotýkal nebo aniž bych ho nějak zatěžoval, tak je nádherně strakatý. Což by znamenalo, že je uvnitř velká spousta napětí. A také, když se podíváte do Google a zkusíte si to zjistit na Google, tak se dozvíte, že to, proč je to pravítko nebo trojúhelník tak strakatý, tak je vlivem vnitřních napětí. No a pak by nebylo divu, že se vám takový trojúhelník lehce zlomí. Jenomže ne všemu, co je na internetu, se dá věřit. Když bych se toho trojúhelníku nedotýkal vlastně, nebo jenom lehoušce a byl takhle strakatý kvůli vnitřním napětím, tak já ho zkusím zatížit. Zatížím ho tady v té rovině, nikoli takhle. A ačkoliv ho zatěžuju docela hodně, velkou silou, tak se s těmi obrazci nic neděje. Co z toho plyne? Velkým napětím, velkou silou ty obrazce nezměním a ty obrazce tam jsou. To by znamenalo, pokud by to bylo vnitřní napětí, že ten trojúhelník se musí rozkočit už sám od sebe. A to se nestává. Takže to asi nebudou vnitřní napětí. Tyto obrazce vznikly už při výrobě toho trojúhelníku. Vznikly tím, že se do formy vstříkl roztavený plast. Ta plocha toho pravítka postupně tuhla, vytvářely se tam všelijaké krystality a polymerní řetězce tam se všelijak kroutily a při tom tuhnutí právě
docházelo k tomu, že ta plocha toho pravítka je opticky nehomogenní. To znamená, má v každém místě jiné optické vlastnosti. A to ještě neznamená, že to musí být nutně nějaké vnitřní napětí. Takže vnitřní napětí je tam určitě také, ale to není tím důvodem těch barevných obrazců. No a poslední, co vám chci ukázat, jak můžete udělat někomu radost. Tak, vezměte si třeba obyčejnou izolepu. Pokud si vezmeme proužek izolepy, tak z takového proužku izolepy můžeme udělat i pěkný šperk. Tenhle šperk krásně svítí, parádně drží třeba na klopě. No, má to mírné technické nedostatky. Musíte pod tím šperkem svítit polarizovaným světlem, to třeba z mobilu, a musíte také všem v okolí nasadit polarizační brýle, ale s tím už si nějak poradíte. Takže mnoho zdaru s polarizovaným světlem. Takže já vám děkuju za pozornost při sledování Vědy na doma, tentokrát o napětí mechanickém, a přeju mnoho krásných zážitků s vaším polariskopem.